back when Q was rolling with Lorenzo and Lorenzo. I was banging with a gang of instrumentals. Got the pens and pencils, got down to business. But sometimes the business end of this shit can turn your friends against you. But you was a real nigga, I could sense it in you. I still remember the window of the car that you went through. You fucked up, but I'll never forget the shit you've been through. And I'ma do whatever it takes to convince you. Cause you my nigga died, and easy, I'm still with you. Fuck the beef, nigga, I miss you. And that's just being real with you. You see, the truth is, everybody wanna know how close me and Snoop is, and who I'm still cool with. Then I got these fake ass niggas I first flew with, claiming they non-violent, talking like this. Spit venom in interviews, speaking on reunions. New units, then talk shit, and we can do this. Till then, I ain't even speaking your name. Just keep my name out of your mouth, and we can keep it the same, nigga. It ain't that I'm too big to listen to the rumors, it's just that I'm too damn big to pay attention to them. That's the difference. Between me and you, you talk a good one, but you don't do what you're supposed to do. I act on what I feel, but never deal with emotions. I used to live in big dorms, stand with straight roses. What's the difference between me and you? You talk a good one, but you don't do what you're supposed to do. Tak ahoj, vyrážíme ze Záběrova. Dělali jste nějaký záběry, pak už bohužel moc nic a bavorák se nám zastavil. Měl jsem zpočátku strach, co to je, jestli je to nějaký propálený pís. Tady ještě chlapci uklízejí autáky, dokončou dnešní den ježdění. No, v každém případě auto začalo, teď to tady bude hrozně pískat. Ještě chvilku. Jo, to už asi všechno. Auto najednou z ničeho nic začalo jet jak na 5-4 válce, spíš na 5. Obrovský hulán z Vejfuku, který proti sluníčku vypadal jakože modrej, pak jsme to jako strčili do stínu, tak kouř byl černý a bílej, ale nebyla to voda, bylo to cítit benzínem, takže jsme šli jsme po svíčkách, ještě než jsme to začali rozebírat, tady Libor Okýnko, ten tyhle ty auta dělá, tak jsem mu to chtěl ještě jednou nastartovat a auto se vlastně povotočilo startérem, už jenom tak jako o čtvrt otáčky, ani ne, fakt to s tím ten startér jenom škubnul. A motor se zastavil natvrdo, takže nestlačitelná kapalina ve válci. Takže bylo jasný, že válec je plnej, teď šlo o to, jestli čeho je plnej. Jestli je to volej, že by byl, já nevím, chycený těsnění, no to volejem asi ne, nebo že by si to nasálo ze spoda. Nebo jestli je to voda, že by bylo těsnění pod hlavou. Nakonec jsem vyndal všechny svíčky. Zatočili jsme motorem, z žádného válce nic necákalo, takže to proteklo zpátky dolů, do vany. Tak jsem zapl jenom čerpadlo, abych natlakoval lištu a bez spínačky, bez impulzu na střiky jsme s autem zatočili, mám motorem s vyndanýma svíčkama a ze čtvrtého válce začaly lítat litry benzínu. Takže na čtvrtém válci odešel střik, je vlastně permanentně odevřený, totálně ulejvá válec. Takže stopka dneska, stejně už se blížil večer, jediný co, přemýšlel jsem, že bych tady zůstal do zítra, ještě bych si pojedl s klukama zítra. Nezůstanu, ale co je dobrý, že se tato závada opravila tady a ne nikde na závodech, takže já teďka mám auto domů, sundám sání, vyndám střiky, zítra večer jedu pro jiný střiky, naladíme je tam a snad to bude makat, aby se mohli příští týden vyrazit na Gymkhánu. Svezl jsem pár lidí, já jsem tam je klika, jsem měl v autě Lukáše Rožničkovýho, který je zase nabuzelej trošku postoupit se svojí stavbou, to byl přesně ten účel, proč jsem ho chtěl svíst. Takže doufám, že Lukino s tím zase trošku pohne už bude zpátky na trati. Tak jo, co mě mrzí, že přijel se podívat Barry a Barry mu jsem slíbil, že ho svezu a bohužel přijel přesně v momentě, kdy se to vysralo. Tak toho jsem svíst nestih, koho jsem z těch svíst, tak byl Ashnis, takže to jsem moc rád, protože to byl jeden i z důvodů, proč jsem chtěl sem jet, abych měl možnost ho někde svíst, protože na závody on se nedostane. Takže jsem ho svezl závodáků a teď máme 8:30 a mašem domů, za hodinku jsme doma. Dám si kávičku, rozmyslím se, jestli na to půjdu ještě dneska, nebo jestli si půjdu lehnout a udělám to zítra, když tak se ozvu. Dobré, u mě už fakt utahané ráno, respektive ještě asi večer spíš. Máme kolem 2:00 raní. Vůbec člověk nemusí vyházet půlku kravin, co jsou na motoru, včetně půlky sání. Vyloženě fakt půlky, to sání je půlený. Oh, pardon, já už jsem fakt utahanej, mám toho dost. Už ty se dívej, jak zívám. Střiky jsou venku. A tohle je vlastně, jo, tahle je strana vepředu, takže 1, 2, 3, 4. Tenhle ten střik, ten se na letišti jevil jako vadnej.
teď paradoxně funguje. Nejspíš teda si myslím, že došlo k tomu, že ten střík se zasek a zůstal furt otevřený. Ulil mi tam ten válec, když jsme vyndali ty svíčky, tak se prostě jevil jako otevřený. Cestou asi domů prostě ten střík zase zaklap zpátky. Teďka funguje naprosto v pořádku. Jo, měl jsem tady připojený přívod paliva z nádrže, z čerpadla, odpojený konektory 12 V, jsem si tady postupně jednotlivý ty střiky zkoušel. Všechny krásně odevíraj, zavíraj. Ale když jsme to zkoušeli na letišti, tak už jsem vám říkal, prostě bez spínačky, jenom zapnutý čerpadlo, tak tenhle ten čtvrtý střik prostě úplně protejkal, protože když jsme zatočili motorem, tak prostě ten válec, nebo ten píst toho válce vyhazoval obrovské množství benzínu, který tam ten střik prostě nechal protýct. Takže teď už zase fungujou, ale zítra jedu stejně pro jiný střiky. Tak jo, tak já si pojedu lehnout, tohle to kecají. Pane, musí být fakt hrozně. Tak je to možný, to musí být hrozně únavný, protože ze mě už ta energie určitě nestrší. Beru si sebou zítra teda střiky a jedu pro nový. Já tady takhle nechám. Jedu si domů lehnout, zítra dopoledne, až se probudím, tak vám zkusím postříhat nějaký video. Nejspíš asi z těch Milovic, protože mám ty videa nějak ve skluzu, tak se nezlobte. Nějak nestíhám prostě. Tak dobré ráno ve spolek. Už jsem dospal tu včerejší noc. Jsem byl fakt utáhanej včera. Tak se omlouvám, jestli jsem nějak moc vleptal nebo tak něco. V každém případě, dneska jsem byl u Rádi Hataše. Půjčit si měřák. Takže změříme tlaky na motoru, počkám na Berryho, aby mi s tím točil, ať nemusím přepojovat starter. Včera jsem teda z motoru vypustil volej, takže dneska tam zase napustíme novej. Nalejen. 10V60, šampion od autodíly Sodomat, který mi zásobují olej, takže děkuji. Takže to tam dneska zase nalejem a potom, až změřím ty tlaky, tak předpokládám, že už by se měl ozvat Libor, že maže k sobě na dílnu a vyrazíme pro střiky. Ne! Žádný pracovat, abych přijel, ty vole, změřit tlaky, abych přijel, ty vole. Ty vole, to máš čistý. To normální. Fakt, co to bylo? Jo. Tak jsem ti psal, že se tady sejde v 3:30. Nechtěl jsem ti do vlogu. Kecáš. Ale já jsem říkal, že jsi požralý, že se ho bude dneska sranda. Strašně omlouvám teda. Tak jde měřit tlaky! Můžeš. Se seru do těch záběrů. Ten kluk prostě nedá pokoj. Byli jsme dneska pro střiky. Takže tam zkusíme dát nový střiky. Teď hledám. A hlavně jsem včera měřil s Berrym ty tlaky. Nebo už vlastně, jo včera byla neděle. Včera. Včera jsem s Berrym měřil tlaky a nejsem z toho vůbec spokojený. Takže zkusím tam teďka naházet tam teďka ty vstřiky, aby jsme zjistili, jak na tom ten motor vlastně teda je nebo není, jestli ty špatné tlaky byly už předtím, anebo jestli to bylo vlivem toho vstřiku, se prostě propálily ventily nebo něco a tak podobně. Takže teď tam hodíme nový vstřiky, zkusíme to nastartovat a uvidíme. Hnedka se nám ukáže, jak bude vypadat zbytek sezóny, jestli bude v dílně nebo na závodech. Tanka, co pak děláš? Pověz nám něco. Hele, je to úplně jednoduché. Vracím tam nový střiky a jelikož inženýři, co dělali RBčku, dali do motoru písty a jako druhou věc dali střiky, tak teď skládá celý motor zpátky.
A teď říkáš, že to zavrčí a všechno bude v pořádku. Jo, cash be. To je věc, který já se modlím. Ale jestli to tak bude nebo ne, to už nikdo neví. Je to poskládám zpátky, aby to pod tou plachtou stálo v kompletu. A na zimu dobrý, no. Pět, teda čtyři, tři, dva, jedna, jeden. Tak nejdem. Co nám povíte, co nám povíte? Tak jako to fungovalo předtím, tak to má jenom nízký tlaky dlouhodobě. Mně to nepřijde, já bych to zkusil ještě jednou. Iskry, dráty. Ahoj, tak nám finišujou přípravy na Gymkhanu v Litvínově, ale finišuje se další věc. Beri, copak? No, tak nějak to začíná vypadat, že by to mohlo být zapojený. Beri zapojil zpátky veškerý motor, elektriku, pičovinky. Hlavně ta kabela, což bylo jako fakt posy. A teď se uvidí, jestli ten motor zase chytne. Samozřejmě nic se s tím motorem nedělalo a takovýhle ty věci. Měl by vrčet, ale problém je v tom, že měli s Adamem v ruce spoustu štípaček, z milion věcí z toho auta vyndali a teď ani nikdo neví, jestli to vrčí. Hele, tak, ještě není servo, ještě není fakt spousta věcí okolo, ale... Jenom jestli to chytne, jo? Já už bych fakt rád to auto slyšel vrčet. Tak kuka, dal jsi tam vejfuk vůbec nějaký zpátky? Ne, nic. Aha, ježišmarja. Já bych zkusil vzít tu kvaltovačku a zařadit tam péčko. Já myslím, že tam péčko je pro jistotu. Tak to asi tolik startů, tak za chvilku se zase uvidíme. Tak co se mi zapojil do píči? Takže jdem na to. Očividně přestříli nějakou pojistku u automatu, že nejde startovat, ale já to zdám. Zkusíme to napřímo. Můžu zapnout budíky? Počkej. Tak, zapni budíky. A to? Máš? Můžu? Jo. Proč nedrží? Nevím. Znovu? Já ho nechám natlačit benzín. Ale pumpa jede? Jede, no. Jo, maličko stačí. Tak víc.
se klidně mohlo stát. Ale já jsem nevzal vůbec nic, jako co by bylo důležité. Aspoň pro mě. Dle mého se to chová jako chyba závada imobilizéru. Že to chytne a hnedka chcípne. Kdy to mačkáš? Ze zadu. Ze spoda? Ne, z boku. Jako směrem od firewallu. Jo. No. Je to venku? Jo. Tak, já to zkusím ještě teďka natočit. Jsem odemkl za hodinu. Mně to přijde, ono jí to zavře, proto ten zvuk, že jí to zaklapne a nejde otevřít. Children waiting for the day they feel good. Happy birthday, happy birthday. And I feel the way that every child should. Sit and listen, sit and listen. Went to school and I was very nervous. Tell me what's my lesson. Look right through.